Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 624. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. A tohle nebezpečně zavání horama. Nejenom, že jsou hory kolem nás, ale dokonce se to tady tak jako kroutí. Možná tudy. Jsme na asi docela důležitém tahu, protože tady jezdí kamiony. Možná silnice první třídy. Ty brďo. To vypadá skoro jak Chomutov, 13. Klášterec nad Ohří, možná. No, dobře. Koruní a peklo. Tady by možná mohla být nějaká směrovka i z téhle strany, ale není. Dobře. To není velký problém. Já si najedu sem. Tady budou cedule. Doufám. A vede tady i železnice. Dobře, budem věřit, že jsme na 13. směrem do Chomutova a do Klášterce. To znamená, že bychom mohli být tady. A já si myslím, že to možná i zkusím. Že tady by měl být nějak... ne, to jsem se vydal blbým směrem. Ale píchnu to teda pod železnici. Já jsem to chtěl dát někam trošku jinam, ale sedí to. Stráž nad Ohří. Dobrý. Pojďme dál. Tak, tohle není úplně malá obec. Samozřejmě není to krajské město, to asi můžeme... Ale má to názvy ulic, to je pozitivní. To už znamená, že to... Rozhodně není nic malého. Dobře, tady budeme dávat přednost. Tudy třeba. Čím je ta obec větší, tak tím větší je pravděpodobnost, že bych ji mohl znát. To nejsou cedule, to je jenom nějaká modrá plachta. A obec se jmenuje Kyšice. Kyšice Přeložka. To je 1/27? Myslím, ale tamhle jsou cedule. To znamená, jsme někde na Plzeňsku, bych řekl. Jo, Rokycany, Plzeň. Ne, to byla Kyšice sanace hrbů. Jo, dobrý. A už si pamatuju název té opravné akce. Takže Kyšice jsou tady. Jasně. Dobře, tak zdravím Lukáše s Májou, protože ti jsou z Plzně a možná napíší do komentáře něco zajímavého o Kyšicích. A je to opravdu 26. Nevím, jestli jsem říkal 27 nebo 26 při tom prvním typování, kdy jsem si myslel, že je to ještě Přeložka, ale byla to ta sanace hrbů v Kyšicích, která mimochodem ještě teď probíhá. Myslím teda, aspoň když jsem teda do Plzně jel před měsícem, tak stále to tam probíhalo a myslím si, že za měsíc to asi nestihli udělat. Oni to dělali už v loni, jednu půlku. Oplany. Tipl bych, že jsme někde u Prahy. Vybral jsem si vůbec správnou cestu? Nejsem si jistý. Oplany. Dobře. C
cedule. Nučice rozcestí na Mariánce. Střelecká skalice možná? Fakt nevím. Samozřejmě chápu, že pro místní jsou tyhle ty nápovědy užitečné, nebo třeba i pro turisty, kteří to tady znají a vědí, kam jdou. Mně to teda moc nepomohlo. Teď se to začíná lehce sekat. Chyba není na vašem přijímači. Kouřím, kostelec nad Černými lesy, Uhlířské Janovice. Aha, jsme v téhle oblasti, Stříbrná skalice. Všechno dost daleko teda, na můj vkus. Ale, Uhlířské Janovice jsou tady, Kouřím je tady. Kostelec nad Černými lesy 9. A Stříbrná skalice je tady. Slušně rozhozené teda bych řekl. Teď je otázka, kde já jsem by... Oplany, že jo? To znamená, že já se budu napojovat tady. Na tohle téčko. Jsem přemýšlel, jak se jmenovala ta obec, ve které jsem začínal. Jo, to je můj klasický problém, ale to odpovídá. Dobrý. Oplany, okres Praha Východ. Moc velká obec to není, 105 obyvatel. Jo, pěkný kostel. A možná bude centrum. Jo. A mají tady i hlavní silnici. Dobrý. Trošku mi... No to nebude. To nebude u okříšek, že ne? Tohle. Jak se jmenuje ta obec? Přibyslavice. Tam to vypadá jinak, že jo? No. Možná? Já to zkusím. Jo, Přibyslavice, okres Třebíč, dobrý. Dobrý, ještě si ta hlava něco pamatuje. Tam jsem byl osobně. Před lety pracovně. To centrum je takové docela typické, Trhanov. Tak vydáme se do Trhanova. Vypadá to, že buď to, jestli tohle je taky Trhanov, takže buď to Trhanov sám o sobě je velký, anebo je u něčeho velkého. A pozor, cedule. 195 doborů. Klenčí pod Čerchovem. Klenčí pod Čerchovem, 195. Mám pocit, že Klenčí pod Čerchovem je někde tady. Akorát, že ta čísla na to neodpovídají. Dobře. Bor, ale bor, ten je u Tachova, ten je tady. Klenčí pod Čerchovem, tady. A my jsme teda v Trhanově. Tady je odbočka na Chodov. Jo. Takže budeme tady. No tak s tím Klenčím jsem se teda hodně seknul. Jo. Trhanov, okres Domažlice. No a máme to za sebou. Co nějakých 9,5 minuty, to se... Povedlo zas nečekaně rychle. Každopádně vám moc krát děkuju za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a jestli chcete dostávat upozornění na nová videa, tak se stačí přihlásit k odběru a systém vás na ně automaticky upozorní. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj!